Vídeňák po vítězství v Vsetíně nad Prostějovem. Víťo, čtvrté vítězství v řadě, kudy vedla cesta za třemi body proti Prostějovu? Tak dneska jsme viděli 3D soupeř s velkou ofenzivní silou a podle tohoto utkání vypadalo, že šance bylo spousta šancí na obou stranách a myslím si, že my jsme byli o ten chlup lepší a v té koncovce i produktivnější. Kde jsi viděl konkrétní zlomové momenty toho zápasu? Tak ten začátek, ta první třetina byla dost divoká, že tam se skoro přelívalo na jednu a na druhou stranu a zlomový okamžik, gól na 5-3 asi, no, mohli jsme ho dopředu už dřív si myslím a bohužel tam jsme nějaké ložené šance nedali, takže že to bylo furt ten jeden gól, takový hrozný a jak jsme dali gól na 5-3, tak se to uklidnilo a už jsme věděli, že to zvládneme dotáhnout do vítězního konce ten zápas. Na ledě to celou dobu hodně skřilo, čím to bylo? Tak je to derby, že jo. Jak pro fanoušky, tak pro nás, jo, a jsme nějaký dva týmy, který před sezónou hodně posílili, jo, takže tam ty ambice u těch obou týmů jsou a já si myslím, že jedině dobře je pro nás, tak i pro fanoušky, že to má nějaký náboj na tom ledě, takže jsme si to všichni užili. Čtvrtá výhra v řadě za sebou za tři body, je v kabině cítit větší pohoda? Tak samozřejmě se člověku líp dechá, když vyhrává, ale ta tabulka je docela vyrovnaná těch týmů, tam s těma ambicema je víc a je to tam hodně našlapaný a my musíme jít zápas po zápasu a tím, že děláme nějakou šňůru, tak co nejdále ji natáhnout, aby jsme na tom byli co nejlépe v tabulce. Ostatně, na kolik tabulku sledujete nad vámi, pod vámi? Já popravdě se přiznám, že teďko ani moc ne. Jako, že tak jako po očku na tom hrknu a já koukám spíš na kanadský body, jak jsem na tom. ne, dělám si srandu, jako ne, mám povědomí o tom, jak jsme na tom v tabulce, ale není to, nedávám tomu nějakou velkou důležitost. Teď vás čeká krátká zápasová pauza, jak ji vyplníte? Budeme mít teďko dva dny volna na nějakou regeneraci, neděle, pondělí a od úterý se budeme připravovat pod bedlivým dohledem zkušeného kondičního trenéra Tomáše Frola. Zmáčknem si nějaký železo a trošku se osvalíme, aby jsme byli silnější do zbytku sezony.